Dobrý den, i tento týden vás u dalšího komentáře pro FX3.cz vítá Patrik Urban. Minulý týden americký dolar posílil proti všem hlavním měnám s výjimkou sterlingu a kanadského dolaru. V případě sterlingu ten vyrostl proti americkému dolaru na nejvyšší hodnoty od roku 2008. Myslím, že k žádným velkým překvapením minulý týden nedošlo. Ze zpráv bych jenom zopakoval nižší růst inflace v eurozóně, trošku pomalejší růst HDP v Kanadě a velmi solidní zprávy z trhu práce ve Spojených státech. Míra nezaměstnanosti poklesla na nejnižší hodnoty za 6 let a zároveň míra participace zůstala bez změny. Takže opravdu jako velmi dobré zprávy. Co se týče zpráv na nadcházející týden, tak bych upozornil jenom na středeční zápis z posledního zasedání FOMC. Už jsem to několikrát říkal, že za poslední asi půl rok americký dolar má tendenci oslabit po vydání toho zápisu, takže pozor na to. Pak máme zprávy z trhu práce v Austrálii, tam si myslím, že by ty zprávy mohly překvapit pozitivně a že by australský dolar mohl opět růst, a to i přes tuhle tu velkou bearish svíčku, která se vytvořila na konci tohoto minulého týdne. Pak máme setkání Centrální banky Anglie, tam to bude relativně nedůležité, protože si nedokážu představit, že by oznámili jakékoliv změny. No a potom týden zakončíme zprávami z trhu práce v Kanadě. Kanadský dolar je na poměrně zajímavých hodnotách proti několika měnám, takže bych se nedivil, kdyby teďkon po tom růstu kanadského dolaru, kdyby došlo k nějaké prostě konsolidaci krátkodobé. Co se týče zpráv, tak tady, že nejdřív jsme rostli, tady jsme prorazili tohleto maximum, dostali jsme se prakticky na pip přesně, že jo, na těch vyznačených 36,98, asi jsme se dotkli teda 1,37, to je těch 38% fib retracementu, že jo, tady z toho maxima, tady na to minimum. Tohle to byla jako relativně náročná technická situace, protože tady došlo k průrazu nad tohleto maximum, což je že bullish signál, ale zároveň tady máme tohleto minimum, který teda evidentně že vytvořilo jako dostatečně silnou rezistanci, že jsme neprorazili. To, že jsme prorazili, že byl bullish signál, ale hned nad tím byla tato ta rezistance, zároveň přesně na té rezistance bylo těch 38% fibů, takže evidentně, že to jsme prostě neprorazili, odrazili jsme se dolů. Teďkon díky tomu, že jsme zase propadli na jako tak hluboká na takové hodnoty, tak prostě já bych teďkon do pozice tady vůbec jako nešel, protože pakliže i kdybychom zůstali v tomhletom pásmu těch 35 až 37, tak prostě teď jsme přesně uprostřed, že jo, 36 nebo 35,95. Takže tady prostě do pozice vůbec ne. Můžeme, že jo, kdybychom se dostali zase někam blíž k tomuhle supportu, někam prostě na 35,15, 36,20, tak tam vstoupit do longu a vsadit na to, že nedojde k průrazu a že potom zase půjdeme nahoru. I když osobně bych radši, kdybychom krátkodobě rostli zpátky někam na 36,50, tak raději bych otevřel short, protože mám pocit, že prostě euro půjde níž. A když si vezmeme, že v potaz ty kroky Evropské centrální banky, ten růst ve Spojených státech, zprávy z pracovního trhu ve Spojených státech, tak mám pocit, že euro oslabí. Takže raději bych tady měl krátkou pozici, samozřejmě čistě technicky prostě do toho longu na 35,15 můžeme jít, ale myslím si, že ty shorty by prostě vypadaly líp. Teďkon je pro mě nejdůležitější ta hodnota těch 37, protože kdyby jsme se dostali zpátky na 37 a prorazili nad, tak prostě
tahle ta hodnota zase by měla být poměrně důležitá. A kdyby došlo k průrazu nad tu rezistanci, že, tak by se rezistance přeměnila na support a pak by tu cenu zase držela. Ale to, že jsme prorazili zpátky pod ty tři klouzavé průměry, tak raději bych měl tady krátké pozice. U Sterlingu je situace úplně opačná. Tady prostě zůstali jsme, že, nad tou nahoru mířící trendovou čárou. Prorazili jsme na nová maxima, jsme nad těma třema klouzavýma průměrama, takže ten uptrend je evidentně hodně silný. Prostě k nějakému retracementu tady, že, dojde. Já sice už několikrát jsem říkal, že si nedokážu představit, že bychom se dostali nějak jako výrazně vejš, ale prostě evidentně, že pořád vytváříme vyšší maximální hodnoty, vyšší minimální hodnoty, jo, ty retracementy jsou relativně malý, takže i kdyby jsme tady teďkon spadli zpátky někam na 69,70, tak prostě pořád je to long. Tady bychom museli teďkon spadnout až někam prostě na... Kdybychom spadli na 66,80, potom vzrostli na 69,70 a potom propadli na 65, tak potom bych řekl, že ten uptrend, že, je u konce a vytvořili jsme prostě nižší maxima, nižší minima a proto dává smysl jít do shortu. Ale zatím prostě tady opravdu k tomu není důvod. Kdybyste do toho shortu chtěli jít, tak takový ty malý profit targety. Tady jako nemá smysl jít do shortu a prostě mít nějaký velký profit target, protože tady prostě ten uptrend je evidentně nadále jako zdravej a prostě jde dál. Takže tady jenom longy, i když bych do toho longu prostě nešel na těch maximech, jo, protože tady prostě můžeme spadnout 200 bodů dolů, můžeme spadnout velmi snadno. Takže tady na to pozor. Tady jediný, co je takový jako zajímavý technicky, že, měli jsme tady tohleto maximum, jo, těch 69,72, pak jsme prorazili, vrátili jsme se zpátky, rezistance se přeměnila na support, odrazili jsme se a jdeme dál nahoru. Takže tady jako technicky to vyšlo velmi pěkně, ale prostě já bych tady nekoupil, ale zároveň do shortu není důvod, takže ani shorty bych nemohl doporučit. Dolar proti švýcarskému franku, tady to vyšlo velmi pěkně, že, tady jsme prorazili po to minimum, prakticky během jednoho dne, nebo prostě během dvou dnů jsme se dostali na ten support těch 88,54, pak jsme se odrazili. No a díky tomu, že jsme v pátek a ve čtvrtek dosáhli až nad ty tři klouzové průměry a že jsme prorazili nad těch 89,11, tak já mám teďkon pocit, že prostě tady máme dobrou šanci teďkon k dalšímu růstu. A pro mě je teď nejdůležitější ta hodnota 88,50. Dokud zůstaneme nad 88,50, tak long. Kdyby jsme prorazili, že, tak nic a prostě spadáme zpátky na 87. Ale dokud zůstaneme nad 88,50, tak ty longy vypadají dobře. Dolar proti japonskému jenu. Tak tady prostě zase jsme se odrazili od tohohle toho zoufalého supportu. Jo, těch prostě 101,20, 101,30, dostali jsme se zpátky, ale prostě nikam, že, nikam jsme se nedostali. Tady se technicky vůbec nic nezměnilo, prostě zůstáváme nad tímhletím silným supportem. Kdyby došlo k průrazu, tak prostě ten bude velmi důležitý, ale zároveň jsme pod touhletou dolů mířící trendovou čárou, takže prostě tady se nic nemění, ale já bych tady opravdu jako doporučil dávat velký pozor, protože tady nedivil bych se, kdyby jsme tady zůstali ještě třeba týden, dva týdny, tři týdny a potom, kdyby jsme měli opravdu jako velký pohyb. A moc bych se nedivil, kdyby ten pohyb byl dolů. Protože prostě tady několikrát jsme otestovali ten support a pakliže prostě ten support prorazíme, tak zase tenhle ten support potom by se přeměnil na silnou rezistanci. Takže dávejte tady na to pozor. Dokud jsme nad těch 190, tak pořád ještě ty longy prostě vypadají relativně dobře. Ale je to jenom z toho důvodu, že kdybyste, že, vstoupili do pozice na prostě 101,30, tak můžete mít 50 bodový stop loss a přitom můžete mít take profit prostě 300 bodů.
No, proto to vypadá pěkně, ale jinak prostě tady se trh připravuje na průraz a rozhodně dávejte pozor, abyste nebyli jako na špatné straně. Takže tady na to pozor. V ideálním případě, kdyby došlo k průrazu pod a uzavření na denním grafu pod, tak potom shorty. Australský dolar, tady to chvilku vypadalo poměrně dobře. Tady to byl, já nevím, jestli to bylo úterý, no, co to bylo za den, ale prostě vrátili jsme se zpátky, že jo, mezi ty tři klouzavý průměry, dotkli jsme se tý nahoru mířící trendový čáry a hned jsme se odrazili, pokračovali jsme v růstu a další den jsme měli ten velký průraz nahoru. Jo, takže jednou to tady dopadlo opravdu jako velmi, velmi pěkně. To, že další den jsme se vrátili a potom ten další den jsme, že ho prorazili pod, tak tady se ta situace jako hodně změnila, že technicky prorazili jsme pod ten support, který byl, že velmi jako důležitý. Tady jsme technicky jsme měli zůstat nad tímhletím supportem. Evidentně, že tak se nestalo. Naopak prorazili jsme pod ty tři klouzové průměry, pod tu nahoru mířící trendovou čáru, takže tady kdyby jsme se vrátili zpátky na těch 94,20, tak short. Ale já bych se moc nedivil, kdyby jsme prorazili trošku dál. Navíc zůstali jsme nad tím supportem 93,20, což je pro mě taky důležitý. Ale prostě i kdyby jsme tady spadli někam až na těch 92, tak já si myslím, že tady je to pořád prostě pořád long. Může ten retracement tady pokračovat. Jo, můžeme spadnout do dalších těch, já nevím, 130 bodů, ale dokud jsme nad 92, tak já si myslím, že prostě ty longy tady pořád ještě vypadají dobře. Pakliže já říkám vždycky, že prostě nechce se mi kupovat do těchto těch velkých červených svíček, proto mám rád, když prostě ta cena chvilku konsoliduje. Ale kdyby jsme tady chvilku konsolidovali, aspoň třeba dva dny, a potom, kdyby se nám vytvořila nějaká třeba pěkná bullish svíčka. Jo, kdyby se nám vytvořila tato svíčka, že tady to vypadalo naprosto dokonale a krásně to tady vyšlo. Že? Bullish svíčka, další den prorazíme nad maximum a další den velký pohyb nahoru. Tak kdyby se nám takováhle svíčka vytvořila tady, kdyby jsme konsolidovali jeden, dva dny, potom jedna svíčka by prorazila 93,20, ale uzavřela by nad 93,20, tak potom tam long a take profit 94,20, tak to by vypadalo super. Nakupovat do těchto červených svíček je vždycky nebezpečný, ale já mám pocit, že tady prostě ten australský dolar by mohl dál růst. Novozélandský dolar, tady jsme, dotkli jsme se toho maxima, nebo že tohle je týdenní graf, dotkli jsme se tady těch maximálních hodnot na těch 87,90. My jsme pravda, že ho oslabili, ale když se na tohle je denní graf, když se na to podíváte, tak prostě pořád ještě jsme uvnitř těch třech klouzových průměrů, máme pod sebou několik důležitých supportů, takže tady jako pořád ještě můžeme vytvořit argument pro longy. Nicméně kvůli tomu, že jsme tak blízko těch maximálních hodnot, že jo, tohleto, teď jsme na nejvyšších hodnotách, nebo jsme velmi blízko maximálních hodnot za poslední 4 roky. Takže tady prostě jako jít do longu na těch hodnotách, tak to by ten profit target musel být poměrně omezený. Tady z dlouhodobějšího hlediska ty shorty dávají smysl, ale že jo, může to prostě chvíli trvat. Takže pakliže máte dlouhodobý horizont, tak tady ty shorty vypadají docela dobře. Pakliže máte krátkodobý horizont, tak tady prostě do shortu bych nešel. To bychom museli bychom tady konsolidovat, museli bychom otestovat tu rezistanci 87,90. Museli bychom ji otestovat ještě několikrát. A kdyby se ukázalo, že ji prostě nemůžeme prorazit, tak tam potom jako do shortu klidně. Ale zatím prostě postavit se proti tomuhle tomu rozjetýmu vlaku se mi moc nechce. A kanadský dolar, tak pravda, nedosáhli jsme do toho vyznačeného, do té zóny supportu na těch 0,560, nedostali jsme se tam, nicméně konsolidujeme, že jo, velmi blízko minim, takže tam ještě můžeme prorazit. Pro mě spíš je teďkon důležitý, že když se podíváte na euro proti kanadskému dolaru, tak tam jsme se krásně dostali
na tohleto velmi blízko tohohle z toho supportu na těch 44.15. A tady jsme nebyli, že nebyli jsme tady daleko, tady je, jo, byli jsme nějakých prostě 25 bodů daleko. Pro mě tato zóna je opravdu jako důležitá a nedivil bych se, kdyby kanadský dolar teďkon prostě konsolidoval pár dní a potom oslabil krátkodobě. Takže pro mě tak nějak řekněme 3-4 dny konsolidace, možná celý týden, potom krátkej růst. Rozhodně, pakliže jste tady měli krátkou pozici, tak bych buď to bych ji uzavřel celou, anebo bych uzavřel aspoň část. Ale prostě tady jako držet tu krátkou pozici na takovýchhle hodnotách, tak to se mi nechce. Spíš bych prostě, anebo aspoň uzavřete kousek a můžete nechat kousek běžet, ale aspoň kousek uzamknout je myslím dobrý přístup. Takže tady do shortu už bych nešel, to už je pozdě, kdyby jsme se dostali někam na prostě 0,730, tak možná do shortu, ale do longu zatím ne. To bychom musela by se nám vytvořit nějaká prostě bullish svíčka. Euro proti sterlingu, tady prostě padáme dál, že jo, do toho dalšího supportu je ještě pár set bodů místa, tady jako není co řešit, do longu rozhodně ne, jo, nenechte se prostě vtáhnout do těch spekulací proti trendu, protože tady jo, můžeme samozřejmě růst, ale nedivil bych se, kdyby se nám znovu vytvořily takovýhle situace, kde prostě že spadneme, potom týden konsolidujeme, dostaneme se zpátky mezi ty tři klouzové průměry a pak zase spadneme níž. Jo, takže tady moc bych se nedivil, kdyby jsme prostě konsolidovali, pak bychom zase trošku rostli a potom další pád, jo, nějak prostě takhle. To je taková, že jednoduchá předpověď. Takže tady shorty na vyšších hodnotách. Pak se můžeme podívat sterling proti australskému dolaru, tak to jsem upřímně, na to jsem se ani nepodíval. No, tady nic, protože tady se, že evidentně máme tady, že velký, důležitý průraz nad rezistance. Ty rezistance se teďkon staly supportem, takže long na 81.50, ale že proč? Protože jsme prorazili nahoru, kdyby jsme se vrátili zpátky, tak tam budeme mít ty klouzavý průměry a zároveň všechny tyhle ty maximální hodnoty, které se nám tady vytvořily v průběhu června, tak ty by měly fungovat jako support. Takže proto short. Sterling proti švýcarskému franku, tady pokračujeme dál poměrně jako v brutálním růstu. A když se podíváte na týdenní graf, tak na týdenním grafu tady vidíte tyhle ty vlny. Tahle ta vlna je poměrně delší než ty předcházející, takže pomalu, ale jistě, jako už je na čase, aby jsme zase pár týdnů padali, ale prostě, že jo, máme tady velkou zelenou svíčku. Nemáme na týdenním grafu, tady máme tuhle tu hodnotu a to teda musím říct, že jestli se dostaneme na těch 54,70, tak tam short by vypadal dobře. Je to ještě 130 bodů, ale pakliže se tam dostavíme, tak tam potom ten short by vypadal pěkně. A to i přesto, že si myslím, že švýcarský frank bude teďkon oslabovat proti většině měn. Sterling proti kanadskému dolaru, tady nic, tady prostě, tady jako nevidím žádnou dobrou úroveň, na který by se dala ta pozice otevřít. Australský dolar proti kanadskému dolaru, tady je jediný, že zajímavý to, že jsme prorazili pod tohleto dvojitý dno, takže teďkon teoreticky by se tohleto dno mělo přeměnit na rezistanci, že jo, po proražení. To znamená, kdyby jsme se dostali zpátky na paritu nebo nad paritu, tak nějak řekněme parita plus minus 20 bodů, tak tam short,
Většinou se dává short na ty předcházející, nad ty předcházející, stop loss se dává nad předcházející maxima, to znamená, že pakliže chcete mít ten stop loss menší, tak nad maximum této velké červené svíčky, anebo na to předcházející maximum, to je nějakých 0,120. No ale kdyby jsme se tam dostali, tak short a cíl je těch 98,30. Ale teďkon jsme pod, vytvořili jsme, že jo, nižší minimální hodnoty, nižší maximální hodnoty, jsme pod těma dolů, pod tou dolů mířící trendovou čárou, prorazili jsme pod tuhletu support zónu, takže teďkon shorty a prostě take profit je těch 98,30. Pak se ještě můžeme podívat na australský dolar proti novozélandskému dolaru. Tady se prostě nic nemění. My jsme teď znova pod těma třema klouzovýma průměrama, takže tady ten downtrend může ještě chvíli, že ho pokračovat. Nicméně prostě tyhle ty hodnoty jsou tak zajímavé, že i když jsme pod, za normální situace, kdyby jsme nebyli na tak zajímavých hodnotách, tak tady bych řekl short na 0,750, první cíl 0,650, že jo, tady prostě tohleto minimum, druhý cíl 0,550, nicméně díky tomu, že jsme na takových hodnotách, tak prostě já bych tady do shortu nešel. Poslední zlato. Zlato nám pravda prorazilo nad tohleto, že jo, nad to pásmo vyznačený, pak se nám tady vytvořila svíčka, která má poměrně dlouhý knot. Ty tři klouzové průměry se nám tam dostaly, takže tady by to vypadalo líp do longu teďkon a pro mě bude důležitá hodnota tady tyhle ty minimální hodnoty. Prostě dokud jsme nad 1300, tak long. Takže to je pro tento týden všechno. Úspěšné obchodování a těším se na příští týden. Naschle.